Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. A chci vám takhle na rovinu říct, že dlouho jsem nenatáčel, takže teďkom vydám takhle video, protože jsem neměl tak trochu čas, tak jsem nenatáčel. A teďkom jsem se vrátil, tak už budu natáčet zase. No a dneska to bude o Pokémonech, mě to začalo zajímat někdy před třeba měsícem už. A proto jsem měsíc nenatáčel, protože jsem je sbíral, dokud by jsem vám to nenatočil, takže teďkom si budeme ukázat celý moje album a začneme úplně od začátku. Za prvý vám tady ukážu, co mám. Mám tady takovouhle nádhernou figurku. Mám pěkně takhle koupenou. Pěkná si myslím, že je. No a teďkom mám tady ještě takový Pokémon karty, mám je trošku rozházený, no tady. Ale já tady nějak srovnám. No tady to jsou moje ostatní Pokémoni. Tak já vám asi ukážu to moje album. Moje album vypadá takhle, vejde se do toho 240 karet. Takhle tady vidíte. Mám to úplně plný a mám jich ještě víc, protože tady jsou ještě na zemi. Takže mám víc, takže mám třeba tak 265, si myslím. Takže já to zkusím, takže jdeme se podívat na moje album. Mám hrozně stříbrných a hrozně zlatých, jo, a možná duhových i. Takže jdeme na první stranu. Tady mám teda prostě obrázek. Takže na první straně máme tady tlustý Pikachu. Pikachu V-Max tady vidíte. Mám všechny druhy, golden normální, stříbrnej normální, takhle duhovej, pěkný si myslím. Teď jdeme na druhou stranu. Na druhé straně mám tady Charizardy hodně. Charizard V-Max, prostě hodně. Potom tady mám Celebi. Tady vidíte, V-Max, všechno skoro. Potom Slowking. To tady mám taky. Nesmí chybět. Potom tady mám všechny. Co mám tady? Raichua jednoho. Pikachua. Tady je Pikachu Surf. Véčko. A potom Pikachu Vuelo. V-Max, no. Takže vidíte, že tady nemusí být ani V, nic. Prostě ani GX. Tenhle Pikachu se mi náhodou hodně líbí. Tenhle taky. Potom tady máme teda Tornaduse, potom Sandaconda, tak já jich mám hrozně moc Charizardů, abyste se nedivili, další dva Charizardy a dva Blastoise, všechno V-Max, potom tady V-Max Charizardy, zase všechny Charizardy. Pěkný album ještě k tomu, další Charizardy, Tornaduse, Véčkový, tady mám Blissey, teď mi to připomnělo Minecraft Blaze, ne? Tady mám další Charizardy, se dá říct, to je můj nejsilnější, protože, nevím, proč se jmenuje, Ox, ale to mi můžete napsat do komentářů, proč se jmenuje Ox. A taky, že je to můj nejsilnější, že má 500 životů, to je můj nejsilnější. Potom tady máme tyhle ty Moltresy. Potom Duraludony. Potom Espeon, Véčkový. Potom Charizardy tady tmavý, to možná znáte. Potom tady Medichamy. Glaceon, Véčkový, Valcarona, já jsem přetočil moc, práce, tak. Potom tady máme Umbreona a Artovish. No a abych vám to ukázala rychleji, potom mám tady další takovýhle zlatý, klidně se takhle podívejte. Charizardy, takhle různý, tady mám hodně Charizardů. Takovýhle,
Takovýhle. Já si myslím, že pěkný. Tady ten Charizard se mi hodně líbí, protože je starý. A napište mi, jakou má hodnotu, protože no se píše, že je hodně starý, jako že starý je hodně dobrý. Tak mě zajímá jenom, kolik jako má hodnotu. Jako peněz. Grimmsnarl. To je hrozný teda jméno. Že mi to nejde ani. A potom tady mám zase další celebí. A potom mám tady samý jakoby normální kartičky. Tady mám taky starý. Vidíte dvě. Potom tady mám tady toho. Ten je stejný jako tady ten náhodou. Napište mi, jestli jo. Já si myslím, že jo. Potom tady mám energie, jestli jste viděli. Potom tady další nějaký výmax. Tady to si zasunu. Tak. To mám tady tohle. Tady nějakýho dinosauríka. Dinosauríka. Tady další normální karty. Magmar. Ten mi hrozně připomínal, když jsem ho měl. A nedíval jsem se, jak jmenuje Charmelouna. Nevím proč, ale tak mi to připomínalo. Potom tady mám další. Tady ta se mi hrozně líbí. Protože já i nevím proč, no. To je ten důvod, no. Potom tady. A na konci bude takový velký překvapení. Potom tady. Napište mi, jestli někdo má ještě lepší než já. Nebo jestli prostě má někdo taky takovýhle album stejný nebo něco. Jestli taky sbíráte Pokémony, na to se vás taky chci zeptat. Tady mám takhle. Tady ten se mi taky líbí, tady ten taky Morpeko. Tady to byla moje první z balíčku, když jsem otevíral balíček, tak tohle byla moje první. Monkey. Tady mám takhle. Napište mi, která se vám nejvíc líbí taky. Tady mám tady různý, fakt jich mám tady extra moc. Ještě mám tam na zemi, takže víte. Možná nikdy, když budu mít ještě lepší, tak si je tam předám. Tady mám nějaký. Mně se taky trošku líbí tady ten. Flareon. To je takhle mám nádherný. A teď jde to překvapení. Tady to. A teď je tady velká karta. A ta velká karta, tu teda moc dlouho nemám. Dřív jsem ji měl vystavenou, jako tady někde opřenou. Teď jsem si ji dal sem, ona je tady vlastně přilepená, ještě v obalu, tady je takhle přilepená. Takže ji tady mám. No a tohle je vlastně všechno, co mám z Pokémonu. Asi nejvíc se mi teda líbí, abych vám řekl pravdu, tohle jsou všechny tlustý Pikachu. A potom se mi ještě líbí Charizard, to je jasný. Všechny. Ještě se mi líbí tohle. Hlavně tam ten starý Charizard, ten se mi hodně líbí. A ještě tady ty všechny Pikachu a Raichu. Teda nejvíc se mi líbí tenhle, tady prostě Pikachu jsou no, nejlepší. A tady ten prostě, tak mi napište, jakou má hodnotu, do toho jestli to někdo ví. No a ukázal jsem vám moje Pokémony všechny, takže všechno víte, co mám a co ne. Tady mám toho, tu figurku. A do každé strany, jenom abyste viděli, se vejdou 4, jo? No. Jako za měsíc to je docela dost dobrý karty, si myslím. Že dost. No a lidi, dneska je toho dost. Dneska by to stačilo, pokud byste chtěli další díl, dejte 10 lajků. A když si dáte 15, tak bude určitě i další, jako třeba otevírání balíčku. No a já se s vámi loučím u příštího videa. Ahoj!